Tým S v Edenu pečlivě sledoval Jaromír Bosák. První poločas nebyl zrovna nabit fotbalovými bombonky. Vlastně nechtíc pořádně protáhl Koubu Poborský v 10. minutě. Na druhé straně mohli odpovědět spartanští Pat a Patašon, totiž Frýdek a Koller, ale troška důrazu chybělo. Diváky vzrušili ještě první ze série soubojů v pokutovém území Sparty v podání Budky a Poborského. A teď už do půle druhé. Slavisté včera buď stoupli do kbelíku se smůlou, anebo zapomněli obětovat fotbalovým bohům. Po šanci Kollera zvolil Pavel Novotný nejhorší možné řešení a trefil Jana Stejskala, takže 0-1 pro Spartu. Tu samou černou chvíli si prožil i Bejbl v 54. minutě. V klidové situaci si totiž zahrál na biliard s Lokvencem, spartanský útočník se nedal nějak uprosit a Sparta vedla 2-0. Nádhernou odpověď připravili Poborský a Pinička, ale Kouba je dobrý čaroděj. To potvrdil o chvilku později i při bombě Wagnera, když magické síly vytáhly míč na břevno. Wagner, střídající aktivního, ale později zraněného Šmicera, se činil. Démon úspěchu se mu ovšem hodně hlasitě vysmíval. Stejně tak jako při jeho proskoku mezi mistrem a Horňákem. Rozhodčí Jirků nechal Pišťalku v klidu. Zřejmě správně. Ale hned na Tolerch rozehrál sonátu pro Koubu a pravou tyč. Wagner na penaltu zadělal ještě jednou. Šel si pro ní sice hodně o Katě, ale v sobotu výborný Požár ho fauloval. Pavlín Jirků ovšem nezapískal a tak Sparta veze 3 body.